Vítejte ve válce. This is CNN Breaking News. Asi bych neříct nějaký příčinu toho konfliktu, že jo, je, no nám zavolali historici, jestli bychom náhodou neměli, když je to výročí příští rok, postavit pomník Vlasovcům, tady se stala strašně důležitá věc během povstání v Řeporích a jako koukám a říkám, no jistě, Vlasovci nás tady osvobodili, nás tady umřel, jasně, že uděláme pomník Vlasovcům, no není problém. Cože bude druhý na světě? Ne, to nevadí, to je v pohodě, to je v pořádku, hodně dlužíme tady v Řeporích. No, a tím to oznámil, odkejval a najednou Rusko nám začalo vyhrávat se ministerstvo zahraničních věcí a my jsme to nějak zareagovali a konflikt byl na světě. Přišla krize a to jsme asi na pokraji vojenského střetu s největším státem světa, no to bych tomu tak asi řekl.